Ahojky, dneska tu mám recept na tady ty řezy se zakysankou a ovocem. Opět je to rychlovka, kterou zvládne každý, jdeme na to. Do misky rozklopni 4 vajíčka, k tomu přidej 120 gramů cukru, začni mixovat, až z toho bude taková pěna. A teď z jednoho citronu nastrouháš citronovou půru, pozor, strouhej jenom tu žlutou část, ať to nemáš hořký. No a k tomu navážeš 120 gramů polohrubé mouky a jeden prášek do pečiva, zamícháš, vezmeš si pekáček, vyložíš pečicím papírem, vyleješ těsto a dáš péct do rozehřáté trouby na 180 stupňů zhruba 20 minut. Než ti to vychladne, tak si nachystáš krán, takže ze smetany ke šlehání vyšleháš smetanu, k tomu přidáš 2 zakysané smetany a 2 lžíce moučkového cukru. Tady však přišla kontrola kvality a zjistili jsme, že 2 lžíce jsou málo, přidali jsme tedy 1 lžíce moučkového cukru. Teď už je to ideál, takže krém rozetřeš po korpusu a přidáš ovoce, které ti nejvíc chutná. My jsme si tam natrahili broskve, ale výborné jsou i mandarinky, to nechám na vás. Jako poslední postrouháte hořkou čokoládu a dáte stuhnout do lednice, nejlépe přes noc. No a to je všechno, já říkala, že je to jednoduchý, takže dobrou chuť, ahoj!